Takže máme pátek, jedeme na prezentaci do Opavy, zítra máme den D a řekli jsme si, že vám něco málo natočíme a doufám, že se vám to bude líbit, takže my vyrážíme a držte palce. Máme tady zrcadlo. Je to řidi. Takže my jsme na místě a teďka jdeme na prezentaci. Takže jdem to tady pomrknout. Uvidíme, jestli bude ještě co. To by mohlo být prostředek. Co? Že by to mohlo být uprostřed někde na tom pódiu. To je dobrý číslo. Jsme teďka si zašli sednout do nějaké hospodky. A... Děkuji. Držím basu s Honzikem, takže jsem si dala. Kafe, Honzi, co máš? Lungo. Bez sušenky. Už to moc naklopený, vás. Jsem obdarovaný. Co to je? Chlorela, spirulina. To je pro tebe. Že to by se mnou nevydržela a potom prdím. A dostal jsem. Když už nic, nebo že to nevinde, že? Doufám, že jo. Tak jsem dostal. Hrneček. Takže máme po prezentaci a byli jsme na kafičku, teďka počampem po obchodech a půjdeme nahoru a dáme nějakou tu barvu. A jdu se najíst. Toto ne, toto ne. Toto ne. Jsme vyprahlí. Tak byli jsme úspěšní a ještě na botičky a na záchod.
a máme to na 100%. Dneska jsme 100%, uvidíme, co zítra jsme 100%. Všechno, teďka už jenom se najíst, odpočinout, od 8 přestat pít a zítra ráno dáme další barvu, finální, a pak se přesuneme do místa jiný, takže to je pro dnešek asi všechno. Já teče, tak se cpu. Dobré ráno, zlato. Čau, uklízím talíř. Už máš po jídle? No. Co jsi měl? Žáky a rašidové máslo. Spolu s lososem asi to nejlepší, co jsem za ty 3 dny asi měl. Protože nejedem na sračkách, jedem pořád do kvality. Tak proto se vždycky těším tolik na to jídlo. Protože si to ani teď v tom cukrování neužiju. Ale příští týden to vyzkoušíme na pořádných sračkách a slaných věcech, takže uvidíme, jak to dopadne. Tak, už jsme se odubytovali. Co? Zlato, odubytovali? Odubytovali jsme se a jdeme na kafe. Jediná tekutina dnes. Samozřejmě před závorem asi ještě trošku cucnu. Ale je to tak. Kolem 11. nebo 10:30 půjdeme zhruba tak do divadla. A už se připravíme. A jsem zvědavá, jak to dopadne. Konkurence je celkem nabitá, tak uvidíme, že? Co? Je to lehký, ale když se dneska bude hodnotit i třeba posing a třeba i barva, to, co se má, tak třeba to dopadne dobře. A třeba i forma by se mohla hodnotit za takovou. Vidím. You once looked at me, now you're only looking through. You have built me with an alter ego. I don't want nobody else but you.
Nebyl čas si tam vymýšlet, protože tam to bylo absolutně chaoticky a spěchali jsme dom, ne, spěchal jsem se najíst a vezeme neskutečná retro věc, babičce na stůl se bude výjímat. Ondřej, Kubíku, prosím tě, kdybys měl tu svatbu až teď, tak bych ti to věnoval, protože tak vázy, jelen tam není, ale myslím si, že by byla hodně libovka, jo. Takže vezeme 5. místo. Kdybych tam jel a řekl si, že budu top 5, tak budu opravdu spokojený. Čekal jsem to trošku víc vždycky budu mrčet, ale jako velká spokojenost a my jdeme nakoupit a jdem se najíst, protože jsem nic slaného ještě nejedl. Takže jdem na to a děkuju, že jste fandili. Děkuju moc. Takže pro dnešek asi všechno, zase končíme vždycky u žrádla. Zhodnotil, že to dopadlo velice kladně, jsem s tím spokojený, vždycky může být líp, ale nebudem nadávat. Takže hodnotím to kladně a doufám, že se vám ten vlog z toho dneška bude líbit. Další závod natáčet nebudeme, ta opava byla takové něco mezinárodního většího, že z toho důvodu jsme to chtěli natočit, abyste viděli, jak to tam třeba vypadalo a tak podobně. A děkuju za sledování a děkuju za podporu na Instagramu, kterou mi dáváte, takže díky moc a my jdeme jíst a mějte se fajn a tak.